Ty jsi jak Marvan. Hele, jede auto, Lubo, zmiz. Nejde. Normálně. No. Běžko máte vynechat. A zapřít vohulku. To jí zlomím. Já to rozepínám, když to něco boku. Ale se staň, ne. Tuhle pravou mi rozepni, kdybych to věděl. Ježiš, já nevím, jak se to rozepíná. Přece nebudeš ležet na ulici. Já nevím, to musíte podle mě. To kdyby tady byl sám. Hele, chceš skočit pro rukavice? Ty jsi mohl půjčit. Aha. Kdybych to... Tebe nacvaknutí normálně, jenom Ne, já to zkusím takhle, počkej. Kdybych to věděl, jak jsem tě půjčil kombinézu z motorky. tak jak to nedělala, by se... Auto jede, Bonnie! Bonnie, šup, pojď sem ke mně.